Máme tady poslední týden v létě roku 2023. Tenhle rok končí léto s podzimní rovnodenností, která má pro rok 2023 datum 23. září. Vím, že nám Valve napsalo do traileru a dokonce i na Steam, že to opravdu vyjde v létě, ale nejsem si moc jistý. Víme, že Valve mají pravděpodobně udělaných už hodně věcí, jako je třeba Arms Race, kde mapy jako Baggage nebo Shoots jsme už mohli vidět opravdu dávno a líknuli se před několika měsíci. Takže si myslím, že mapy na Arms Race nebo Flying Scoutsman a další, tak mají už dávno hotový. Zrovna u těchto modů to podle mě není zrovna takový problém, protože ty mapy nejsou nějak velký a jsou o dost menší než třeba mapy na Compet. Ale je pravda, že například mapa Shoots oproti CSGO dostala úplně nový rework a to stejný vlastně i mapa Baggage. Jsem teda docela zvědavý, jak bude vypadat mapa Bank nebo třeba Safe House, kde bude pravděpodobně úplně nový a hezčí dům, což bude mega zajímavý. Problém je ale v tom, že tu máme mod Danger Zone, u kterého si osobně myslím, že ho neuvidíme ještě hodně dlouho. Možná se můžu mýlit, ale přece jenom, ta mapa je neuvěřitelně velká, nebo spíš všechny ty mapy jsou fakt velký. A asi ten hlavní problém, který u těch map vidím, že se okolo té mapy nachází všude voda. A víme, že voda v CS2 dělá docela dost problém. Nejenom kvůli tomu, že je mega náročná, protože vypadá prostě strašně dobře, ale hlavně i kvůli tomu, že není dobře optimalizovaná. Určitě třeba znáte to, když jdete na mapě Ancient na Bčko a přesně při průchodu tohle tunelu máte mnohem menší FPS. Teď si to představte v mnohem větším měřítku. Jasně, vím, že třeba na mapě Anubis je voda a je tam vlastně snad celý moře, ale do té vody se nedá nějak jít. Ale když chcete, tak v modu Danger Zone do té vody můžete skočit snad kamkoliv. Hlavní problém bude vlastně celkově i u FPS, takže jsem zvědavý, jak se poperou s tímhle. Když si lidi už teď stěžují třeba na mapu Inferno, že tam mají o 50% méně FPS než v CSGO, jaký to asi bude v Danger Zone? Myslím si, že Danger Zone ještě dlouho nepřidali, myslím, že až vyjde ta CS2 jakoby pro všechny, tak tam ten mod prostě nebude. A přijde tam až po delší době, aby měli více času na to trošku víc optimalizovat. Otevírání kejsek a třeba kapsulí ještě v CS2 není a různý takovýhle podrobný věci, které jsou ale podle mě dost jednoduchý udělat. A už je vlastně dávno mají. Jenom to podle mě chtějí přidat do plnohodnotné hry, protože by jsem na 100% řekl, že by se tam mohl stát nějaký bug, kde by mohlo třeba být, že cápek otevře nůž, ale dal by mu to třeba modrý skin. Nebo by ten člověk otevřel kejsku a ukázalo by mu to třeba nějakou chybu. Tyhle chyby už jsou v samotném CSku a určitě nechtějí riskovat nějaký další chyby v otevírání, když je ta hra ještě v betě. Valve nám dalo minulý týden opravdu hodně moc updateů, kde spíš opravovali hru, než že by přidali nějaký nový mapy nebo mody, takže jsem opravdu zvědavý, co přijde příště. Myslíte si, že plná verze CS2 vyjde tenhle týden, ještě v létě? Nebo si klasicky počkáme několik týdnů navíc? Já vím, že je tu hodně lidí, co mi píše, že ta hra ještě není vůbec ready, ale mám tady i lidi, co si myslí, že už by to mohli konečně vydat. Spíš by sem ale řekl, že Valve potřebuje ještě fakt víc času a mohli by přidat nějaký další větší update a přidat tak do hry ještě více hráčů. Respektive by přidali další vlnu invite. Protože těch hráčů, co má teď přístup do bety, je ještě opravdu hodně málo. Ale jo, díky moc všem, co dokoukali video do konce. Kanetrixovi moc díky za VIP členství a uvidíme se zítra. Zatím, čego?